Čau, Pavle. Čau. Koukáš, co? No co je? Je na čase, aby jsme zase někam vyrazili. Jenomže vždycky, když někam vyjedeme, tak něco zapomeneme. A tak si pojďme shrnout, co si vzít sebou. Pište si. Takže za prvý. Klíčky od motorky. Náhradní klíčky od motorky. Pasy, to je jasný. Powerbanky, baterky a hlavně floating bag. Pavle, kde máš ten floating bag? Tak pokud to všechno máme, tak je na čase se rozloučit. Tak co, je to v suchu? Je to v suchu. Bon voyage. Fixed.